Hello, tady Kyle, zaberu se zeptat vás u něčeho, co tady ještě nebylo. Vítám vás u GTA 5 online. A dneska bych vám chtěl ukázat takový speciální výtvor, co mě napadl. By mohla být ukázka vozidel, co se dají koupit k GTAčku. A dneska jsem tady začal jedno z hezčích vozidel a to je taková, za mě taková verze Tesly. Já jsem velký fanoušek Tesla a jmenuje se to Coil Raiden. Je to sportovní, najdete to na Legendary Motorsport za 1,3,5 milionu dolarů. Akcelerace to má velmi slušnou, bohužel Rockstar nám stále nepřidal tachometr, takže musíme využívat prvního pohledu. Jsem v online, tudíž pokud ucítíte laky ve hře, to není, je to serverem. Jsem sice na invite only. Ty ale podívejte se na tu akceleraci, jo? Je to elektrika, takže to jede jak blázen. Já jsem tady naštěstí hnedka vedle tunírny, jsem si našel takový pěkný místo, kde by se vždycky mohl začínat. Jsme hnedka u radnice a jedu. Jdeme k tunírně. Tak, Coil Raiden. Ukážeme si, jak se to auto reaktuje. Samozřejmě klasika armor, brzdy, bumper, nedá se z ní jak moc tunit, motor mám naplno, výbušniny, to je blbost, proč bych strval do auta výbušniny, horny, klasický, lighty, dám ksenonky, neony, dám nějaký, toko kompletní, dám to nechám to bílý, proto auto mám v bílým, zrcátka si můžem dát karbonový dokonce, asi jenom sekundárku. Plate, necháme bílej, respray, klasika, auto můžu prodat za 904 000. Spoiler, můžeme dát takovýhle šílený. Já jsem tam dal tenhle, ten mi na tom vyhovuje pěkně. Snížil jsem to, je to doma vysoký takhle. Kola si na to můžu dát jakýkoliv, třeba bych na to mohl dát, je to sportěk, takže na to dám sportovým golem. Dáme to tyhle ty, nabarvím je na bílo. Jestli to půjde na bílo. Na bílo, taky necháme střevný. Tire, steer design, alejový, nekodostřený samozřejmě, smooth dáme. Kodu. Windows. Mají jsou klasický takovýhle a nedá ho zatmavý trošičku. A jak tomu to není? Ukončí video nám jede na statických 30 fps, což je koukatelný. Bohužel s tím nic neuděláme. Tak. Teďka, protože jste tvrdé, když nahrávám, tak nemůžu upravovat. Jinak jako jezdí se s tím slušně, to hodně rychle, je to pro 4. Jako za mě to přijde, že to je jedna z těch rychlejších aut teda. Vyzkouším na jumpu. Ne, na trotu. Ne, au. Tva, no mě to zradilo, ok. Jedem. Tyjo, ta letí. Failed. OK. Jako autičko je prostě pelaš jak blázen. Tak. A to by bylo nějak všechno, protože tady to bude nová série prostě v podstatě ukažkáru GTA. Ne, takhle se to jmenovat nebude. Ale aby jsme zkusit armor někde. Je to zadokolka. A jako je to šílený auto. No nic. To by bylo fakt všechno. Takže tohle byl Kylo Ren za mě do CZ. A uvidíme se u dalšího dílu z GTA 5.